teďka na košíku nejvyššumě vidíte starostu z Velkých Svatodějnic, je to vedoucí nádrže. Zároveň starosta obce, vidíte, že se zkušen to právě velice dobře. Dopravní rodník nám taky kupuje směrem nahoru. Hadice rozvězená, napravítou, levý napojený a teď už můžeme, jak nám přijde rychle. A nějaká závada. Takže útok máme zdání.